Takže co budeme dělat dále? Postav crafting table, pak si uvidí. Počkej, my jsme zabili... Nemáš kost? Jako fakt ne, my jsme zabili skeletona, nemáš kost. Nemám. Mám. Hej, já vidím muchomurky. Pro mě letím. Já vidím dalšího slima. Kde seš? A 2 skeletony. Pojď se mnou. Tady, doprava. Doprava, jo. K tobě, no, teď dozadu. No. Já se bojím těch Kurňa. skeletonů. Ale zase chci toho slima. Sice nevím proč, ale to nevím. To nebudeš moc rád. Pojď. Nefapuj tady. Chytni. On nechce umřít. Creeper, creeper. Prosím. Oh, shit. Mám půlku srdíčka. Creeper ti tady zbořil tvoje semínka. Jako fakt. Jo. Já si z mě sranduju. Ale máme na polívku. Já mám půlku srdíčka. A pavouk. Pojď zpátky. Shit. Umřel. Ne, jak to, že jsem zase živej, když už jsem měl umřít. Takže tady si postavíme. Hele, už jeden už na mě nebude útočit. Teď se z něho stane hodný pavouček. Ne, nestal. Tak pojď, duel. Umři. Nem. Jau. Jak se vyrábí polívka? Já to nevím. Máš muchomurky. Muchomůrky. Nemám. Já mám 17 slimeů. Slimeball. Když nazbírám muchomurky, pojď. Já vidím další bambus. A další creeper. Jedem najít nějaký domov. Já potřebuju houbičky. Dělej, pojď najít domov. A co tam ty semínka? U mě ještě nevyrostly, nebo jakoby oni jsou Asi zničený ne, všechno. na ty, no. Já už si Na sranduju. ty se vykašli. Jdem něco najít. Úplně všechny jo, semínka. Ne, všechny ne, nějaký jsem zasadil. Tak proč jsem sakra chodil na tu trávu? No, něco už vyrostlo. Úplně. Skeleton. Kde tady jako bouchl? Tady, A teď je, co? to je jedno. Hm. Jedem něco najít. Tak já nevím, tak já ty semínka pozbírám asi. Kašli na semínka. Ne, to se pak Oj, nebo se tě sbírat. ztratím. Po cestě ještě sbírej. My jsme jich co nejvíc. Jdem. Šák? No, bouráme. Megapole. Tady jsem sbíral. Ničím. Pojď za mnou a jenom to sbírej. Tak něco. Černota. Co se tady asi stalo? To je ta louka plná creeperů. Jsem ztratil Ne, mám ho tady. Vykopeme uhlí, dostaneme XP. Tak to mě úplně baví. Nejlepší mečí. Co to tady je, jako? Tady bouchl creeper, ne? Bylo 20 creeperů, nebo No jasně.
Jedem. To je trapný. To jo, no, postavíš ten crafting. Já to tady kácím, já to tady kutám dřevěným krumpáčem. Musíme si nějak obstarat jídlo. Budeme hlady. Ano. Když tady je uhlí, jak nevím čeho. A musím udělat ten crafting table sám. Zase jich budeme mít miliony. Co to bylo? Co nezměníš? Kde seš? Já mám crafting table a konečně už. Tady máš crafting table. Když jsem ti o něj říkal, tak se nemohu postavit, co? Já ho postavil. Ale ty jsi Tak už ho můžete srát pryč. nechtěl. Tak. Ani dva. Musíme najít nějaký kravičky. A já ještě běhám rychle, ne? A ještě abych víc ztrácel. Jau. Jau. Co je? Slyšel jsem paučí oko. Ty hajzl. Mordorovo oko možná. Tak tady budeme bydlet. To je krásné místečko. Cože? To vůbec nelíbí. To nic není. Já chci bydlet do nějakých epic hor. Big hor. To nikdy nenajdem. Nebo epic stromů. Uhlí, čutáme uhlí. Jaj, ale tak kupej uhlí a jdu najít nějaký kravičky. Kašli na kravičky. Já jdu na jabka. Kašli na jabka. Musíme postavit dům. Já už potřebuju. Mě. Jaký ten domeček. Mě. Tak myslím, že tyhle videa budou docela nudné, ale pro začátek. No. Pak budeme natáčet nějaký mapy. Jak dlouho už natáčíme? Nevím. Tak 20 minut. Já si srandu. Ne. Ale tady to je ta... Ty nevíš jak přesně dlouho? Jak dlouho přesně? Nevím. Jedno. Jak přesně dlouho? Nevím, ale jdu ti postavit ten epickou horu. Jau. Tak. Pro dnešek by to mohlo stačit, no. Možná. Jsme nic neudělali. Tak. To jsou začátky. Sbírání surovin až pak. Já tady umírám. Já se jdu asi zabít. Oni, že padají tady ty postižení sapníky. Prostě. Jo. Já jsem takhle obral celý strom a padlo mi 10 saplingů, ale ani jedno jabko. Kde jsem to byl? Jedem. Sakra, já už mám jenom Proč je to tak pomalý? poslední Jedem. hungry bar. Jsem netušil, že je ten kamenný krumpáč. No jo, já mám krumpáč. Tak nic. Potřebuji jabko, kravičku, někoho. Nemůžu běhat rychle, a to mě úplně vadí. Kde seš? Fuj. Jsme se ztratili. Zales. Jsme se ztratili, jak Neřík. to? Fakt? Proč? No. To ztratili. Zůstaň. Cože?
Na zeleném poli je písek, na něm kaktus. To je to tvoje epic hra. Au. Už umírám. Už umírám hlady. Ne, ty jsi tady. Nesmíš umřít, nemáme postel. To jsi udělal ty, ten kaktus. No, to je ta tvoje epic hra. Ty fakt umíráš. Čekej, jak se sem dostanem? No, tak tohle... My se s váma pro dnešek loučíme. A uvidíme se v dalším díle. Čaute. Čau, čau.